Vítejte u pátečního novinkového souhrnu. Poslední dny si se někým říkáme, že zdá se, jako kdyby teda nějaká pomalu okurka klepala na dveře. My se to zatím tí. snažíme se to jako dohánit, jo, prostě, že... Prostě, když by to bylo nutné, my si ty zprávy i vymyslíme. Přesně. Jenom, aby jsme vám měli co říct, co napsat. Ale konkrétně tenhle souhrn, myslím, ještě nějakým nedostatkem trpět fakt nebude, protože pár zajímavých věcí se stalo. A dokonce se dočkáme jednoho dlouho očekávaného několikrát odloženýho, tentokrát už zcela oficiálního příchodu. Tím se někdo za chvíli začne. Tak musíte vydržet minimálně ještě pár sekund, abyste zjistili, co to vlastně je. Jdeme na to. The war has Jirka mi udělal nějaký pěkný antré k tomu, abych uh, mohl mluvit o Beyond Good and Evil. Nikoliv ale o dvojce, i když i na tuby uh, sedlo to, co tady Jirka na začátku říkal, uh, toužebně očekávanou, byť ne teda asi odkládanou, ale uh, neustále nepříjemně uh, s nějakým takovým pňu, pnutím vyčkávanou záležitost. Ne, bavíme se o jedničce, o prvním dílu, nicméně uh, ve speciální 20th Anniversary Edition, uh, výroční edice k 20 letům od vydání téhle hry, dalo by se říct, k 21 letům skoro už, protože ta hra vyšla v listopadu 2003 a už se tak jako v roce 2004 posouváme spíš do té druhé poloviny. Je to hra, respektive remasterovaná edice, o které se skutečně mluví dlouhou dobu. Ubisoft nejdřív v začátku příliš jako nereagoval na nějaké spekulace. Pak loni na konci roku tu hru konečně oznámil, takže její existence nám nebyla neznámá. Zároveň taky loni v prosinci ta hra nedopatřením vyšla v rané verzi pro předplatitele Ubisoft Plus na krátkou dobu byla přístupná, takže uh, už tehdy bylo možné nasát, jak to třeba bude vypadat. Pak se zase Ubisoft přepnul do takového módu mrtvého brouka, uh, příliš nereagoval na nějaké spekulace, které se pořád objevovaly. Uh, dokonce pak v těch posledních dnech došlo i na neokumentované stažení z prodeje uh, téhle hry na Steamu. Což byla zpráva, kterou jsme tady už zachytili opravdu jako uh, doslav předvečer toho uh, opětovného představení, řekněme, a odhalení data vydání to, že to zmizelo ze Steamu, tak skutečně doteď nemá, myslím, nějakou oficiální, jako, oficiální noticku. Nicméně na Steamu se ta věc tady neprodávala, byla stažená, byla stažená i z Xbox Store, nicméně třeba na Google ta verze pořád zůstala dostupná a dala se koupit. Tohle pak už jenom doprovodilo oficiální oznámení od Ubisoftu, že ve čtvrtek v 8 hodin, to znamená z našeho pohledu včera v 8, že dojde tedy k něčemu zajímavému, oni na to lákali a tím něčím bylo odhalení traileru, ve kterém se můžeme konečně na tuhle remástrovanou výroční edici podívat. Ale aby to bylo ještě okořeněný, tak před tou osmou sám Ubisoft na sociálních sítích vypustil ven příspěvky, ve kterých de facto tuhle anniversary edici jako popsal se všema důležitýma bodama toho, na co se můžeme těšit ve smyslu nějakého vylepšení a bylo tam uvedený i datum vydání. Tak tím já teda začnu, když už to teď je to oficiální, ten post pak zmizel mimochodem, už se pak zpátky neobjevil a přišel jiný, Tak hra Beyond Good and Evil 20th Anniversary Edition vyjde 25. června, míří na PC, na PlayStation 5, na PlayStation 4, na Xbox One, na Xbox Series, taky na Switch, na Lunu nebo na Ge GeForce Now, takže i na streamovacích platformách. Ve spolupráci s Limited Run Games se chystají i fyzické kopie konzolových verzí, ale ty dorazí až 12. července. Takže pokud máte zájem a chtěli byste si tuto hru v fyzické edici nebo, nebo fyzické kopii obstarat, tak opravdu budete muset ještě půl měsíce, nebo skoro celý měsíc čekat. Co se týče toho, co jsme viděli, tak venku je dvouminutový trailer, ten už pravděpodobně sledujete, doplňuje ho tisková zpráva a právě i pár těch informací, který odhalují, jak se ta hra bude lišit od původní verze z roku 2003, respektive toho prvního remástru, kterého se ta hra dočkala v roce 2011, když ta hra vyšla pro PlayStation 3 a Xbox 360. Tak teď aktuálně tato výroční edice nabídne rozlišení až 4K a 60 FPS, ale Ubisoft nebyl konkrétní v tom, aby vlastně to rozdělil podle těch jednotlivých platform. Takže s tímhle asi můžeme počítat na PC a na nových konzolích, na starých konzolích to pravděpodobně bude nižší rozlišení na Switchi. To ani nezmiňuju, ale tohle zatím Ubisoft sám nekonkretizoval. Čeká nás také řada vylepšení toho herního zážitku. Mluví se o takových těch quality of life věcech, který prostě zpříjemní to, jak tu hru budete moci používat. Takže například do té hry zaví Výtaj uh, automaticky ukládané pozice, které vlastně v té uh, původní nebo v tom prvním remasteru nebyly. Uh, budete mít taky možnost v této uh, nebo v téhle verzi přeskočit scény. Pokud jste je třeba už viděli, nechcete je vidět, tak je přeskočíte. Zároveň taky výroční edice bude mít kompletní, plnou, odladinou podporu gamepadu, ale i klávesnice z myší a nabídne funkci Cross Save napříč všema platformama, pravděpodobně tady přes nějaký účet Ubisoftu, který prostě vás to vyzve přihlásit, abyste tohle mohli používat. Ale do výroční edice dorazí i novinky, které tam prostě vůbec nebyly. To znamená třeba 20 nových achievementů a trofejí, abyste měli motivaci k tomu hrát dál. Z toho pohledu historického, bude zajímavá galerie s dosud neviděnými artworkama a videama z vývoje původní hry, nebo dorazí třeba i speciální režim pro speedruny, Takže pokud byste chtěli speedranovat, budete mít takový ty rozdělení rozdělit ty jednotlivé kapitoly. Pak na oficiálních stránkách této výroční edice Beyond Guten Evil 1 se ještě objevuje pár nějakých drobných dalších informací, například to, že nás čeká i nový obsah ve smyslu nějakých misí nebo nějaký náplně herní. Vypadá to na nějaký treasure hunt, na nějaký lov pokladu přímo na té planetě Hillis, kde se ta hra odehrává. A u popisku, který tohle potvrzuje, že tam teda takovýhle obsah navíc taky bude, byť neznáme jako rozsah nebo v jaký míře, tak se ale uvádí, že díky těmhle s těm přídavným misím se dozvíme víc o dětství Jade, hlavní hrdinky, a hlavně jejím spojení s Beyond Good and Evil 2. Hmm. Takže došlo na, podle PC Gameru, který to nedávno sčítal, na 29. potvrzení toho, že Beyond Guten Evil 2 existuje. A skutečně to číslo má sedět, protože před časem PC Gamer opravdu jako hledal všechny veřejné zmínky o tom, když Ubisoft potvrzoval. No a jinak, teda, když se k tomu vrátíme, tak uh, ta hra prostě bude remasterem, nic uh, nic extra jiného nebo nového. Tam samozřejmě nepřibude nebo se nebude nějak měnit. Furt stejný příběh, to znamená uh, rok 2435, planeta Hillis, uh, která Okupovaná ze strany vetřelců, které se jmenují DOMS v této hře. Hlavní hrdinkou je Jade, fotoreportérka, která se svým parťákem, nejlepším kámošem, Pageem, se stará o osyřelí děti, které jsou tedy dětma rodičů, kteří byli uneseni těma vetřelcema. Na začátku, aby se to celé rozběhlo, tak vlastně ti vetřelci zaútočí na to místo, kde ty siroci přebývají, na ten maják. Jade se nepodaří nahodit štít, při, přiletějí tam vetřelci, zase ukradnou nějaké děti a Jade se vydává prostě kaskádou nějakých dalších, dalších, situací a dalších, dalších, věcí prostě na dobrodružství nebo za dobrodružstvím v rámci, kterého chce zachránit ty děti a pravděpodobně i celou tu planetu. Já samozřejmě nebudu spojovat, byť je to 21 let stará hra. Četl jsem ohlasy, Uh, lidem se líbí, jakým způsobem je to remasterovaný, tak já doufám jenom, že ta remasterovaná verze bude prostě bez problémů ve smyslu nějakého technického zpracování, že nenarazí na nějaké věci, kvůli kterým by třeba mohli hráči začít volat po vrácení těch úplně původních verzí třeba na ten Steam nebo na ten, na ten Xbox Store a uvidíme tedy už příští týden, jak jsem říkal 25. června. Ve čtvrtek jsme se dočkali vydání hned dvou titulů český a slovenský produkce. Začneme u našich sousedů na Slovensku, protože z Early Accessu po několika letech vystoupila výborná budovatelská strategie Workers and Resources Soviet Republic od studia 3Division. V tuhle chvíli ji mimochodem doporučuje na týmu 92 procent uživatelů ze skoro 15 tisíc recenzí, což je opravdu, řekl bych, velmi reprezentativní vzorek. I s verzí 1.0 samozřejmě dorazily nějaké novinky do obsahu, včetně nových staveb nebo dopravních prostředků, vylepšením prošla i grafika. Titul je v tuhle chvíli dočasně o 35% levnější a prodává se za 26 eur na místo standardních 40. Podívat se můžete taky na nový launch trailer a připomeneme, že společně s plnou verzí vyšlo taky náma nedávno a avizovaný DLC Biomes s novýma prostředíma Normálně se bude prodávat tato expanze za 10 eur, teď je dočasně s drobnou slevou k dispozici za 9 eur. Druhou vydanou strategií je pak český šrot, který je inspirovaný paranojou. Je to real-time strategie od Spiti autora retro FPSky Hrot. Na Steamu se prodává teďka přibližně za 8 eur. Taky je k dispozici v zaváděcí slevě. S humorem sobě vlastním k tomu přitom její autor napsal. Vydání tentokrát proběhlo skromně, s ohledem na chudý vyšli, muselo dojít na škrty, takže žádný večírek v závodním klubu, žádné chlebíčky ani čokoládová fontána. Zrušen byl i doprovodný kulturní program, včetně kouzelníka. Objednávám jen pizzu, a hotovo. Zpyti hněv poděkoval technařům Ginko Lanugo za soundtrack a spolupráci. Mimochodem, ten hudební doprovod se dá nakoupit nebo zakoupit a poslechnout na bandcampu této skupiny. A pak k tomu Spiti Hněv říká, že kdyby náhodou Šrod zaujal širší publikum než těch pár pamětníků, není vyloučeno nějaké rozšiřování, také by se ale musela prodat alespoň jedna kopie v Mongolsku. V opačném případě, pokud se tak nestane, tak podle něj v září budou zahájeny práce na nějakém novém projektu. Ještě zpětně říká, že neví, co to bude, ale chuť má podle svých slov na všechno možný. Přes léto něco z toho vybere a pak se asi do té práce prostě pustí. Další informace bude zpětně už tradičně sdílet na Twitteru, takže vřele vám doporučuju tohle autora na této síti sledovat. Pojďme dál, pojďme k tématu zrušené hry Life by You a studia Paradox Tech. O tom se nás informovali v průběhu tohoto týdne. Zvláštní rozhodnutí, krok, který paradox vlastně nějak extra ani nevysvětlil. Ty důvody byly prostě uvedeny tak, že dotáhnout hru Life by You, simulátor života, který chtěl konkurovat sérii Sims do přibližního přístupu, že by trvalo příliš dlouho, společnosti by se to prostě nevyplatilo. A krátce po oznámení tedy zrušení hry jako takový byl oznámeno teda i zrušení týmu, rozpuštění těch asi 24 lidí, kteří, kteří tam pracovali. se to tak trošku ve vzduchu, a já jsem byl sám vlastně docela zvedavý, jestli se k tomu někdo vyjádří. Právě třeba Rob Handel, který, ne, ne Rob Handl, ale Rob Humble, který byl ředitelem toho studia, co jsem řekl, Handel, asi to chtěl vyhandlovat. já nevím, pátek. Rob Humble, jestli se k tomu vyjádří, třeba na Twitteru nějakým způsobem na to nedošlo, ale nakonec tuhle tu nějakou vyjadřovací pochodeň od něj převzal, nebo spíš si uzmul. Teď už teda bývalý designer Willem, Delventál, který začal pracovat v studiu Paradox Tectonic loni v červnu před rokem. A on na LinkedInu sdílel takový docela dlouhý příspěch, To tě to furt ještě rozesmí. Ne, teď se vyjadřovací pohodní. A představu si, že bychom ji měli vytisknout na 3D tiskání A taková, měli bychom ji jako použít jako, jako takový štafetový kolík pro předávání slova. To, rady, ano, jako v přesně, novinkách, ano. a i ve vidcastu, že jako Chcete se vyjádřit, pane kolego, vyjadřovací, vyjadřovací pochodeň, vlastně za v Survivoru se pochodeň zhasíná, tak tady bylo jako, že když chceš se přihlášit o slovo, tak musíš získat vyjadřovací pochodeň. Teď správně bys neměl začít mluvit, dokud ji nepředám, ale protože ji zatím nemáme, tak můžeš mluvit těžký, i bez toho. Já se pak strašně omluvám. já, se, Dobře. já myslím, že diváci by jako byli zklamaný, kdyby si neměl možnost přijmout tuto vyjadřovací pochodeň. Willem Del Delvental na LinkedInu sdílel poměrně dlouhý příspěvek, ve kterým se rozhodl veřejnosti tak trošku objasnit, co se dělo na pozadí a v jaký fázi nebo stavu Live by You bylo, případně jak na tom bylo celý studio. A to, co on tam předkládá, tak je poměrně závažný, samozřejmě je nutný, ale zase na to nahlížet jako na výpověď jednoho člověka, neznáme k tomu žádnou reakci nikoho z paradoxu, nikdo se k tomu zatím nevyjádřil. Ale to, co Delventá říká, tak teda jako tu situaci nevykreslili ve vůbec pěkným světle. On tvrdí, že to celé vyjádření o té hře napsal i svědomím, že byl varován že to co, jakože pokud se k tomu bude veřejně vyjadřovat, že to může mít negativní dopad na jeho budoucí kariéru, nebo dokonce, že můžou proti němu podniknout lidi z paradoxu i právní kroky. To on tam takhle říká. To je a on... skoro jako takový vyrožování. To je jako skoro vyrožování a on říká, že i přesto se tedy rozhodl promluvit, protože nechce mlčet a nechce jenom přihlížet z osobní roviny, a možná i to je jeden z těch důvodů, proč vlastně o tom mluví, na začátku říká, že je to druhý projekt za dva roky, na kterým pracoval, který mu někdo zrušil. Takže i v, tomto tomhle ohledu asi to byla nějaká motivace o tom promluvit. Vyjádřil nepochopení nad postupem paradoxu, připustil, že určitý náznaky o možném zrušení toho projektu už přicházely nějaký čas, ale právě proto vývojáři měli makat úplně na 110%, aby udělali ten nejlepší možný early access. To jsou jeho hmm. slova. A aby se tedy mak pak ve výsledku Mohli pustit do toho konkurečního souboje z The Sims. Dařilo se nám extrémně dobře, říká Delvental. Nemohu sdílet konkrétní čísla, ale mohu říct, že podle interních metrik jsme měli nakročeno ke schválení toho vydání paradoxem a nastavená čísla jsme o významnou část dokonce překonali několik týdnů před odkládaným Early Accessem, nutno říct, že teda Live by You uh, mělo vlastně víc Early Accessu už v loni a postupně se odkládalo uh, naposledy až na neurčito, tak několik týdnů před odkládaným Early Accessem měli údajně dostat jako i náznaky ze strany toho vedení, takový ty jako, jo, jste na správné cestě, tam up, palec hmm. nahoru, všechno je v pohodě. A pak, lusknutím prstu, dva týdny před plánovaným uvedením údajně teda v tom Early Accessu, nám bylo sděleno, že nic vydávat nebudeme. A teď se k tomu navíc přidala zpráva, že jsme společně s tím taky přišli o místo. A doplňuje k tomu, že tu informaci o zrušení studia Paradox Tectonic získali ti zaměstnanci z internetu, ze zpráv, z té zprávy, kterou, krátké tiskové zprávy, kterou vydal Paradox. To už je jak se to může stát. Následně. Hele, asi možná zatím ten důvod skutečně takový, to, jako, že musíš nejdřív informovat ty investory jako první nebo něco takového, jak už to zaznělo, nevím, teď v případě jiného zrušeného studia, nevím, ale nebyla to ta vlna těch, těch, těch studií Microsoftu, je, ne, ale něco jsme tady takového řešili, že prostě nejdřív se to musí teda jako dát asi vědět těm investorům a až pak teprve komunikovat dovnitř, ale já nevím, nevím, nevím co za tím stojí. Takže uh, i tohle bylo dost pro ně nepříjemné. Uh, co je ještě nepříjemnější? On řekl, že jim to nikdo nevysvětlil. Místo toho, takhle zpětně, když se podívá, tak uh, protože už jako cítili přibližně měsíc, že teda se něco takového děje, říká, místo toho jsme prostě měsíc strávili doslova v očistci a dělali jsme všechno pro to, abychom dokázali, že si launch naší hry zasloužíme. Uh, a dokonce měli probleskovat uh, uvnitř toho studia takový jako názory, že by třeba to studio bylo ochotné hledat něk, uh, nějakého kupce. Uh, někoho, kdo by to studio koupil a tam mohli pokračovat v tom vývoji. Dokonce měli být ochotní nebo uvažovat nad tím, že si třeba sáhnou na výplaty, pokud by se zdáli být paradoxu příliš drazí. Hmm. Což je taky jako uh, docela tvrdý, bych řekl. Nebo uh, taky měli třeba zájem pokračovat jako nezávislý studio, že by ty peníze sehnali ne skrz majitele, ale nějakého investora. Uh, nikdo z vedení paradoxu se jim ale prej na nějaký takovýhle, uh, řekněme, možnosti neozval, nikdo to s nima nekomentoval. Nebudu lhát, jsem pořádně naštvaný, ale snažím se zůstat klidný a zachovat nějaký respekt. Uzavírá designér svůj vzkaz i s náznakem, že někdy jsou rozhodnutí šéfů prostě nepochopitelný. Uzavírá to tím, že uh, podle jeho názoru měli silný tým, silný projekt a uh, velký publikum který na tu hru čekalo. Samozřejmě tady můžeme polemizovat, protože prostě to přijetí, nebo přijetí, hmm. spíš jako reakce na tu hru, tak jak byla ukazovaná jo, stran grafiky, to byla spíš Přesně, to nebyla žádná jako euforie kolem prostě titulu, který teď někdo hráčům nebo obrovský komunitě sebral a ukřivdil jim prostě vývojářům a no, hráčům. Ani to zvýšení, kromě toho jako nepochopení, hráčů neprovází žádný jako demonstrace a petice a vlastně provolání přesně, o návratu. Přesně jako tak, takže že... i to dost naznačuje, že, hmm. že to asi jako nebylo tak tak velký s tou komunitou, ale vlastně probleskuje, hmm. probleskuje spíš s hmm. tím jeho příspěvkem taková jako věc, která mě trochu přinutila jako bokem přemýšlet. On vlastně říká, že hodně orientovali life by you na hráči generovaný obsah že v tomto mělo být jiný oproti Sims. Jenomže když si uvědomíme, jak se staví Project René, ale Sims 5, tak tam se o uživateli generovaným obsahu, nebo minimálně uživateli měněným obsahu, nebo, nebo nějakým způsobem modifikovaným obsahu mluví od úplného začátku. Je se skoro zdá, že možná někdo v paradoxu si uvědomil, že ten jako náraz proti té konkurenci jménem Sims 5, hře s nesrovnatelně větším rozpočtem, ambicema, a týmem a tak dále, je by možná byl tak drtivý, že možná i to byl ten důvod, proč prostě rozhodli to třeba zastavit myslím si, nedohlednu, takže jasně, jako jasně, těžko říct, určitě. obě ty strany jako mají v tuhle chvíli důvod mlžit, Tím, myslím, jinak to budou podávat vývojáři, Nepochylně. jinak by to mohl chtít hájit vydavatel, ale máme tam víc takových nejasných jako frází, čímž vůbec jako nenaznaču, že si vymýšlí spíš, jako, že neznáme všechny okolnosti, mluví třeba o tom, že překonávali interní metriky. Jaký metriky, Jaký? No. co překonali, jako, Podle... co, nějaký třeba jako no jasně, do, recenze do ZDI? Jo, no. To si občas vývář nebo vydavatel nechají dělat, že jo, nějaký jako recenze prostě jenom jako který se nikde nepublikujou, jo, nebo jak, jak který metriky, jako svý vlastní metriky, no nebo to, svý odhady, to, to je prostě jako že, že je jednoduchý slavky. prostě říct, jako, já nevím, my jsme makali tak, že naše hra, nebo ten build, na kterém jsme jako překonal i, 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 nějaké nějaký prostě očekávání, jako ale jaký očekávání. I věty dařilo se nám extrémně dobře. Jo, to prostě... si říct, že to přesně nic nenese, nenese to žádnou jako skutečnou jako hmm. myšlenku, jako hodnotu, nejde to nějak jako kvantifikovat. Bohužel. Dobrá, tak pojďme na další novinku, tady se podíváme na letošní Gamescom, tedy zatím jenom tak zprostředkovaně, protože máme nějaké další informace o tomhle veletrhu, který se v srpnu uskuteční v německém Kolíně nad Rýnem. Přihlásila se další firma, která nebude na Gamescomu, tím začneme, pak to bude naopak o něco veselější. Sony stejně jako minulý rok veletrh v Kolíně nad Rýnem vynechá. Naposledy se PlayStation Gamescomu účastnil v roce 2019, to bylo ještě před covidem. Nejdřív ta zpráva k nám doputovala neoficiální cestou od obvykle velice dobře informovaného magazínu Games Wirtschaft německého. Následně tu reputaci, to renomé potvrdil tenhle ten magazín, protože Sony uh, potvrdila tu zprávu uh, pro britský Eurogamer s tím, že skutečně se PlayStation letos GamesComu neúčastní. No, ale Microsoft na to velice brzy reagoval. Ještě ten den v průběhu čtvrtka naopak potvrdil, že se letos zúčastní veletrhu v Kolíně nad Rýnem, tak jak se o tom několik uplynulých dní už spekulovalo. Jasné. Xbox konkrétně láká na hry jako Age of Mythology, Retold, Eow Ara History Untold, Diablo. 4 Vessel of Hatred, Diablo Immortal a Elder Scrolls Online, Fallout 76, Towerborn nebo World of Warcraft The War Within, z toho už tušíte určitě správně, bude zastoupený i Blizzard, který se ostatně k tomu oficiálnímu m, připojení hlásil vlastním tweetem, že taky tam bude. Microsoft uvedl, že budou mít dosud největší stánek na Gamescomu vůbec, to bude poměrně zajímavé asi spatřit na vlastní oči, protože i ty minulý byly obrovský, really? to zastoupení Microsoftu nebo Xboxu na Gamescomu zdaleka nebylo bylo nijak skromný. V nedávné době se mimochodem taky objevilo několik náznaků, že si Xbox chystá nějaký zajímavý překvapení do Německa, navzdory tomu, že má za sebou nedávno opravdu velkou a úspěšnou prezentaci, takže prostě nevytáhli úplně všechno v Microsoftu a že by se něčím tady mohli pochlubit. Už dřív jsme vás jinak informovali, že na Gamescomu bohužel letos nenajdeme ani stánek Nintendo, Ubisoft naopak na tuhle akci se chystá, stejně jako třeba společnost Nordic, která už rovněž tu svoji účast potvrdila. Stále ale čekáme a to bych řekl, že nezvykle dlouho. Rok od roku díl a díl na nějaký oficiální seznám vystavatelů přímo od hmm, pořadatele. To je i pravda. nám trochu komplikuje to rozhodování. Teď jsme momentálně v té fázi, že ještě to není úplně stoprocentně jistý a uvidíme, jestli pojedeme. Gamescom jinak i Letos zahájí slavnostní ceremoniál Opening Night Live, podání Jeffa Keelyho, Ten se uskuteční 20. srpna a pak samotný veletrh od 21. do 25. srpna. Pojďme dál k další novince a ta nebude o ničem jiném než o Elden Ringu. Pokud se řadíte mezi fanoušky Elden Ringu nebo Souls Like Her obecně, her od From Software, tak jste určitě neminuli skutečnost, že v noci vyšlo toužebně očekávané rozšíření Shadow of the Earth 3. My už jsme ho hodnotili, Petrovi se to velmi líbilo, dal tomu 9 bodů z 10. A myslím, že to, jak se to hráčům líbí, vyjádřou například statistiky na Steamu. Tam samozřejmě není možný vidět, kdo z těch hráčů, kteří si to v noci pustili, měl puštěný základní Elden Ring a kdo měl puštěný Shadow of the Earth 3, ale ten nárůst byl nepochybně vybuzený tím, že to rozšíření vyšlo. Na Steamu to hrálo neceli 600 tisíc hráčů souběžně v noci. Hmm. Takže to číslo je fakt obrovský, ten zájem je o to obrovský a hráčům se to líbí z těch prvních odehraných hodin, jsou s, něj, s těma recenzema. Uh, ostatně podle metakritiku je Shadow of the R3 nejlépe hodnocený DLCčko všech dob uh, v historii. Prostě žádný nemělo uh, takhle vysoké hodnocení, takže i to je v. Samozřejmě, jako věc, která uh, pomáhá i tomu hypu, trošku bych řekl. Uh, Bandai Namco, vydavatel téhle hry, pak připustil, že by klidně mohlo jít o samostatný titul, což je mimochodem něco, co říkal i Petr a, hmm. a v té své recenzi. A Petr v recenzi opakoval i to, co, nebo zmínil i to, co se teďka objevuje v různých článcích. Je to upozornění pro, zvá, pro ty z vás, dotřeba se teprve chystáte uh, tohle rozšíření hrát, že v něm nenajdete žádný nový achievement ani trofé. Takže pokud je tohle pro vás motivace, tak to může být takový jako blokr pro vás trošku. Ale uh, určitě vám to nevezme ten zážitek a tu nirvánu, kterou z toho hráči z toho žánru mají. Ale ne úplně všechno je zalitý sluncem a ne úplně všechno je v pořádku. Pokud chcete hrát Elden Ring, ať už s Shadow of the 3, anebo Elden Ring aktuálně teď tu základní verzi na Steam Decku, tak buďte na pozoru. Sami vývojáři totiž, sami vývojáři upozornili na sociálních sítích, pod příspěvkem, že vydávají update na verzi 1.12, který přišel před vydáním toho Shadow of the R3, že se bohužel stalo to, že na Steam Decku se ta hra tak trošku rozbila. Ta chyba spočívá v tom, že když odložíte Steam Deck se zapnutou hrou a pět minut na něj nebudete šahat, vývář říká pět minut, nikdo neví úplně přesně ten čas, ale Přibližně pět minut. Když nebudete šahat na tu hru a necháte jenom běžet, tak ona pak přestane reagovat na jakýkoliv jako input. Mhm. Uh, takže na vaše ovládání. Bude na poběží nezamrzne, ale prostě nebudete moc ovládat ani přídavnou klávesnicí, myší, mhm. GamePadem, něčím takovým. A tu hru pak prostě budete muset na schodit asi vypnutím Steam Decku, čímž přijdete o ten částečný progres do posledního, do, do, do záchytného bodu, případně do nějakého vašeho saveu, který jste třeba učinili předtím, když jste z té hry odešli. Čili na to, na to bacha, výváři řekli, že zatím proto nemají opravu, ale že chystají hotfix, nemají pro ně ještě datum, ale já myslím, že to bude asi věc, která jako dorazí, dorazí rychle. Není to, ale jenom tohle. Tohle vám může potenciálně prostě nějaký progres vzít a zabránit vám to třeba ve hře, když se budete napít nebo budete na záchod, ale Hráči na sociálních sítích, konkrétně na Twitteru jsem koukal, si v souvislosti s tou Steam Deckovou verzí, podotýkám, s Steam Deckovou verzí, stěžují na pár dalších věcí, které mm -hmm. jako chtějí, aby výváři opravili. Například to, že se ta Steam Decková verze velmi náladově připojuje k těm online serverům. Takže když to chcete hrát online, to znamená s tou možností následně si povolat někoho na pomoc, tak se do té hry nepřipojíte. A pustí vás to není jenom v tom offline modu, to je jedna z věcí. A další věc, to je takový jako nekonkrétní, ale objevilo se pár nějakých příspěvků od lidí, kteří to na Steam Decku hrajou a říkají, že jim přijde, že ten Shadow of the R3 se hraje tak nějak jako divně ve smyslu výkonu, že to jako není úplně plynulý a že to není úplně optimalizovaný a žádají například, aby výváři zavedli do, do Shadow of the R3 podporu FSR, alespoň upscaleru, který na Steam Decku je dispozici, aby pomocí toho prostě si mohli malinko ulevit ty vnitřnosti handheldu od Valve a aby to běželo plynulej. Na to výváři nereagovali žádným způsobem, tak uvidíme, jestli pak jako v průběhu nějakých dalších dní, týdnů, když budou vycházet nějaký peče, jestli to prostě zoptimalizují na to, aby to fungovalo, ale jednoduše prostě na Steam deku. zatím teďka to není úplně v nejlepší kondici. Další na řadě je společnost Limited Run Games. Tohle sice bylo významem menší přenos, který sledovali hlavně příznivci starých dobrých časů a starých her, ale i tak si podle nás zasluhuje pozornost. Vybrali jsme tedy pro vás některý zajímavý tituly, které se vedle už zmíněného Beyond Good and Evil prvního dílu v Anniversary edici objevily právě na této akci LRG 3 2024, kterou pořádala právě společnost Limited Run Games. Případně se samozřejmě můžete podívat na záznam do toho přenosu. Odkaz najdete kromě jiného v tom našem článku, který máme na webu. Tady ale jenom pár titulů, pár dalších kousků, pak formou trailerů zase v tom našem výčtu. Tady ale jenom ty tituly, k nímž si něco navíc povíme. Jako první na řadě tady máme Fighting Force Collection. Fighting Force to byla poměrně populární chodička mlátička z roku 1997 od britského studia Core Design, mimo jiné samozřejmě autorů Originál vyšel na PC, PlayStation 1 Nintendo 64 a navzdory tomu, že sbíral spíš průměrný známky v recenzích, tak se dočkal v roce 1999 i pokračování pro PlayStation 1 a Dreamcast. Vznikala dokonce i trojka pro PlayStation 2 a Xbox, ale ta byla nakonec zrušená a nikdy nevyšla. No a teďka se značka Fighting Force vrací. První a druhý díl bude znovu vydaný na moderní systémy. O reedici se postará právě společnost Limited Run Games a tzv. Fighting Force Collection míří na PC p 4 PS5 a Switch. Kompilace se dočkáme někdy v roce 2025, vyjde digitálně i v krabicové verzi, ale zdá se, že můžeme zapomenout na nějaký upgrady. Jedná se skutečně o znovu vydání, nemluví se ani o remástru, na pak remakeu. Do boje se tady můžete pustit sami, případně v kooperaci až se třema kamarádama. Další na řadě je Gex Trilogy. Tuhle tu kompilaci autoři nazývají definitivní verzí klasické plošinovky, respektive plošinovek. Nabídne možnost tato edice například vracet čas nebo ukládat hru kdykoliv a kdekoliv, předobjednávky se mají otevřít letos na podzim, hra bude k dispozici na PC, p 4 PS5, Xboxu, Series a Switchi, ale nemluví se o tom, kdy vyjde, mluví se jenom o začátku těch předobjednávek letos na podzim. Tato kolekce obsahuje hry Gex, Gex Enter the Gecko a Gex 3 Deep Cover Gecko. Další na řadě je Clocktower Rewind, to je původně klasický horor z roku 1995, japonský, který byl přeložený oficiálně vůbec poprvé a vůbec poprvé vyjde oficiálně mimo Japonsko. Můžete hrát jednak tu původní verzi, tak jak vyšla, anebo nový režim právě označený jako Rewind s nějakým extra obsahem a vylepšením. Další kousek, který přijde na přetřes, je BAPSY in the Perfect Collection. Chystá se kolekce samozřejmě her z Babsy dorazí na PC, PlayStation 5, Xbox Series a Nintendo Switch. No a konečně poslední kousek, který jsme vybrali do tohohle souhrnu v rámci souhrnu, je Fear Effect, který míří na PC, PS4, PS5 a Switch. Jedná se o klasickou akční adventuru z PlayStationu 1 od Kronos Digital Entertainment. Původně ta hra debitovala v roce 2000 a vůbec poprvé bude portovaná na jiné platformy, protože ona zůstala i tehdy až do posud jenom na tom PlayStation 1. Nedostala se nikdy oficiální cestou na jiné systémy. Ale zase mělo by se jednat o reedici port, nikoli remaster. Hmm. Pojďme dál, pojďme k hře Redfall. Slyšíte správně? 415 dní, když jsem psal tu zprávu, tak dneska už je to o dva dny déle. Trvalo lidem z Bethesdy, než se konečně začali vypořádávat s lidmi, kteří si koupili Byteback edici, edici Byteback, dražší edici, za kterou připlatili 30 eur, Uh, za těch 30 eur měli dostat uh, sadu nějakých kosmetických věcí, uh, který bylo možné samozřejmě mm. aplikovat uh, na tu hru, na zpraně, taky na ty hrdiny, ale hlavně příslip, že dostanou dvě další hratelné postavy navíc. Edice Biteback se stala takovým synonymem uh, toho jako celého problému, který kolem Redfallu byl a já ještě než vám prozradím, jak se začaly vypořádávat lidi z Bethesdy uh, s lidmi, kteří mají Biteback edici, tak jenom připomenu, že uh, vlastně studio, který vytvořil Redfall, už neexistuje, Arkane Austin, to bylo zrušený. Vlastně ještě předtím, nebo tak souběžně s tím, bylo uvedeno, že prostě do té hry už jako nepřibude žádný velký obsah. Dlouho se mluvilo o tom offline peči, když došlo na zrušení toho Arkane Austin, tak hráči už mysleli, že je konec, ale nakonec vybublali nejdřív na informace, že před tím uzavřením měli velkou část toho velkého peče kde měl být i ten offline mod, už vývojáři připravený, Uh, nicméně tedy to, že neexistují, tak mělo chvilku jako značit, že už to nikdy nevíde, ale nakonec se k tomu ten tým mohl dostat, dokončit alespoň to, co měli a ten offline patch teda vyšel. A v tuhle chvíli, ačkoliv online servery pořád běží a Microsoft zdůraznil, že jako neukončuje jako fungování té hry, byť podpora už není, tak uh, se jako neví, jak dlouho to poběží. Je to furt takový jako v limbu. Hmm. A tak je nutný říct, že to třeba na Steamu v tu dobu, kdy jsem to uh, psal, tu zprávu hrálo 15 lidí na Steamu. Chápu, že je to v Game Passu, že je to na PC hratelný. Jako jinak, jo, nebo že je to na, na konzoli, samozřejmě, ale myslím, že ty čísla na tom Steamu ukazují, že o to velký zájem není. Každopádně pořád tady prostě byl ten slon v místnosti, jak se říká v angličtině, a to, co teda udělal s těma lidma, který prostě jako už dopředu dostali akorát a vízo, že nějak se s vámi pořádáme, protože hrdinové nedorazí. Tak sami hráči začali hlásit, že jim chodí e-maily ve kterých hmm. je Bethesda, respektive Microsoft, informuje o tom, že jim byly vráceny peníze za nákup této edice. Windows Central s tím přišel jako první, jim se přímo ozvali některý hráči, kteří poslali redakci Windows Central i ty e-maily na ukázku, co se tam píše. V zásadě nic jiného, než co jsem vám právě řekl. Nepřišlo k tomu žádný vyjádření zatím od Microsoftu ani od Bethesdy. Je to něco, co se děje jako na pozadí, nikdo to moc nekomentuje, ale podstatný teda je, že ti hráči ty peníze dostanou zpátky. Týká se to samozřejmě Uh, Verzí té hry, tam je to jednoduché. Uh, prostě mm. vám jde deaktivují a pošlou vám peníze uh, způsobem, jakým jste za to zaplatili. To je uh, něco, co funguje automaticky nebo jednoduše, ale uh, Windows Central mluvil s jedním člověkem, který byl schopný, ale teda na vlastní jako žádost, dostat peníze zpátky i za fyzickou a, kopii. Ale tam to teda nebylo automatický. Jasně, ale tam by to ten obchod, důvodů. to by to měl ctít a pak to samozřejmě vyřídit s tím jako 100%. vydavatelem, s tou společností, která to do toho obchodu dodala, 100%. ale ty jako zákazník by si měl mít samozřejmě požívat naprosto stejný práva. Přesně tak. V tomhle a, ohledu. Asi to tak i skutečně, skutečně teda bude. Takže to je ten způsob. To je to adekvátní vyrovnání, který po zavření Arkin Austin lidi z Microsoftu slibovali. Bylo jasný, že teda nedojdou už ty, už ty hrdinové, tak vracení peněz se asi nabízelo. Tak já si přebírám můj oblíbenou vyjadřovací pochodeň. <laughs> Odcházíš. <laughs> Neodcházíš. Já nemám, já nemám pochody, jak tady mám co dělat. Že? Ale ne, vrať se, protože když se vrátíš, tak si můžeš poslechnout o hře Ashes. To je nový titul, který chce chystá na PC, docela zajímavě vypadající hra. Je to Open, to jsme tady ještě neměli, nebo možná měli a já jsem to zapomněl, nebo ten termín použil někdo před náma, ale, nebo před náma, před vývojáři, před vydavatelem. Je to Open Underworld. Ne Open World, ale Open Underworld, taková slovní hříčka, jo, prostě jako KRPG, tak tady Open Underworld. Jinak ale akční adventura z pravky survivalu a hororu, titul, který je inspirovaný čínským folklorem a tím je především zajímavý, dorazí 24. června na PC, vstoupí na Steamu do Early Accessu a zatím to tím projektem stojí malý nezávislý tým Live Studio a společnost Yamno Games s Čínou, navíc má společného nejen to, že se inspiroval tím folklorem, ale tahle hra z Číny přímo pochází. Hlavním hrdinou má být mladý muž, kterýmu kdysi babička vyprávěla nejrůznější ducharský příběhy a on to bral tak jako s nadsázkou, že jsou to tak jako povídačky, takový smyšlený historky, ale jak se má ukázal, na těch historkách bylo víc pravdy, než si myslel. No a tak je potřeba nakonec ve hře ponořit se do naší vlastní rodinné historie, hloubějíc vydat se do toho podsvětí nakonec a tady musíte přežít, protože ta hra bude obsahovat skutečně nějakou výrazný ty survival prvky, takže budeme hledat jídlo, postavíme si nějaký vlastní přístřešek, máme si vyrábět zbraně, tak jak je to pro survivaly typický. V podsvětí se máme setkat s duchama, přízrakama, s některými bude možný prohodit jenom pár slov, jiný bude nutný porazit nebo se jim alespoň třeba vyhnout a ty otevřené konfrontaci. Titul má dokonce nabídnout možnost kooperace s dalšíma hráčema, díky čemu už můžete zvýšit svoje společné šance na přežití. Zdejší multiplayer má být podle autorů velice dynamický, ale neupřesňují už, jak přesně nebo jak to myslí. Hra je podle mě docela zajímavá i na pohled, je přirozeně inspirovaná tou čínskou kulturou, legendama, ale má i docela takový jako osobitý technický zpracování, lehce takový nostalgický nádech, chápu, zase se to nemusí líbit hmm. úplně každému, ale jinak bych řekl, že je to alespoň nějak nezaměnitelný, výrazný. V Early Accessu by Ashes měl strávit přibližně rok, samozřejmě během té doby by se měl dál rozšiřovat, vylepšovat, autoři ale upozorňují, že ten program předběžného přístupu se může prodloužit, pokud se to ukáže být nezbytný. Už v tuhle chvíli nicméně hra nabídne 26 příběhových misí ve třech kapitolách, přes 150 receptů a nebo víc než 70 zbraní. Určitě mrkněte na trailer, klidně i pěkně se zvukem, s hudbou, na obrázky, uvidíte, zda je to něco pro vás, zda vás to osloví či nikoli. Teďka se pojďme <hým> přesunout k Falloutu, popularita, kterou, za kterou tato série vděčí seriálu od Amazonu, tak dala do pohybu různé věci a mezi tím, kromě toho vydávání nějakých tematických záležitostí, kosmetických a různých crossoverů, tak docházelo i na nějaké rozhovory s lidma, kteří by potenciálně o osudu Falloutu měli rozhodovat nedávno Phil Spencer dostal otázku, jestli znamená úspěch seriálu od Amazonu uspíšení plánů kolem Falloutu 5. Phil Spencer řekl, to je otázka na Toda Howarda. My jsme nás tady informovali, že Todd Howard řekl, že se necítí být pod žádným jako tlakem a že žádný takovýhle plány jako uspíšit nehodlají, jenom kvůli tomu seriálu. A to řekl Todd Howard v rozhovoru s youtuberem, který se říká Mr. Matty, na kanále Mr. Mety Place. Nicméně ten rozhovor je dlouhý a jak tak většinou bývá v takových případech, tak když skutečně věnujete hodinu a půl tomu rozhovoru, tak z něj je možné vytáhnout i pár dalších zajímavých střípků. A v podobném duchu, jakým se uh, Todd Howard vyjadřoval Metimu nebo Mr. Metimu uh, ohledně Falloutu 5 nebo pokračování, tak vlastně měl i podobný komentář k uh, případným remakům nebo nějakým remástrům, mluveno spíš předělávkám původních dvou dílů Falloutu, těch izometrických od Black Isle. No a tady Todd Howard prostě řekl, že uh, ani v tomhle případě uh, nemají teďka žádný plány na stole, uh, nic nerozjíždí a to nesad proto, že by jako nad tím nepřemýšleli, ale on říká, že ty hry jsou tak specifický v porovnání se zbytkem těchto rozměrných dílů, že by to možná ani nebylo k užitku. Uh, on jednoduše říká, tyhle hry prostě mají nějaký svoje osobitý kouzlo, nezaměnitelný a snaha udělat z nich něco moderního by, moh by mohla, to kouzlo zrušit. Prostě nechme tyhle hry být, uh, to je asi to nejlepší, co s nimi můžeme udělat. Samozřejmě on tam že jako všechno je možné. Dokonce zmiňuje, že uh, udělat z toho moderní hru nebo modernější hru by zabralo hodně času, který teď třeba nemají kvůli jiným projektům, ale pořád zase se vrací k tomu, radši to nedělejme. Nechme to tak, jak to bylo a prostě ty původní verze nechme tak, jak jsou. Čili pokud se žali naději, že se jako vrátíte na úplný začátek v nějakým třeba trojrozměrným uh, díle nebo trojrozměrný předělávce v uh, prvního nebo druhého Falloutu, tak uh, to spíš asi uh, nedopadne. Nebo ale, No, od fanoušků tam asi jo. Že to tu a tam si pořád. Jasně, Engine 4. Určitě, ofici, jasně. To jo, bavíme se, jasně, bavíme se čistě o oficiálních hrách, ale ano, ty možnosti tady jsou. Ale když už jsme se o těch prvních dvou dílech od Black Isle bavili, tak já ještě navážu takovým tématem, který je k tomu trochu přidružený. Tim Kane, spoluautor celého Falloutu, programátor, designer, člověk, který prostě v Black Isle pracoval a na Falloutu samozřejmě taky, tak on už delší dobu dost aktivně publikuje na YouTube různý videa, kde se vyjadřuje k celé řadě různých věcí. Někdy to jsou takové jako vzpomínání starého pána, ale někdy jsou to docela jako zajímavosti. A v tomto případě to zajímavost určitě byla, protože on tak trošku podhalil, jak to bylo s tím původním Falloutem trojkou, to znamená projektem Fan Buren, který vznikal v Black Isle po vývoji Falloutu dvojky, projekt, který už měl být v zájmu vývojářů Black Isle ve 3D, nicméně nikdy se nedočkal svého dokončení, protože Interplay došla trpělivost a jednoduše ten projekt zařízli. Samozřejmě to není je takhle jednoduchý a on právě trošku podhaluje to, proč nebo jakým způsobem? Fan Buren, fanouškům velmi dobře známý projekt, proč byl zrušený? A on říká, že za to tak trošku mohl on, ale vtipkuje. Protože když došlo na lámání chleba Black Isle, uh, tváří tvář prostě problému toho, že uh, mimo jiné Black Isle uh, ve smyslu nějakých trojrozměrných her neměli žádnou velkou zkušenost a prostě dělat uh, trojrozměrnou hru bylo těžký pro ně, tak uh, když jako tváří tvář problémům, uh, který vedly k uh, různým protahování toho vývoje, došlo na tu schůzku Tima Kejna nebo uh, jednoduše lidí zodpovědných za vývoj Falloutu uh, trojky, fanburen, s lidmi z uh, Interplay tak tam došlo k té jako názorový nějaký jako kolizi, co s tím teda jako budeme dělat. A Tim Kane popisuje, že mu viceprezident publishingu Interplay měl říct, dobrý, tak pojďme vzít ten aktuální build, který teď máte, a pojďme se ho zahrát, vezměte kolegy, pojďme se na to podívat a pojďme zjistit, v je to stavu, jak dlouho by trvalo to dokončit. A on prý skutečně dvě hodiny tu hru hrál, mm -hmm. různě kolegů se něco ptal, doptával, jo, říkali tomu viceprezidentovi publishingu Interplay nějaké jako věci, které on chtěl slyšet. A když to dohrál, tak pak přišla ta otázka, tak jak dlouho? Kolik byste potřebovali času? A uh, Tim Kane, podle toho, co tady uvedl v tom svým videu, řekl, že to vypadalo na nějakých 18 měsíců a že toho bude skvělá hra. No a uh, po chvilce mlčení ten viceprezident publishingu řekl, tak šlo by to rychlejš. A Tim Kane, no to bych nedoporučoval, protože i s crunchem v podobě pochodu smrti by jsme to nestihli dokončit dřív než za rok. A ten uh, šéf, nebo ten zástupce toho Interplay měl říct, pokud to nejste schopni dokončit za 6 měsíců, tak končíme. A Tim kain na to měl říct, tak teď jsem vám právě řekl, že končíme. Protože za 6 měsíců to prostě neuděláme. To se A z našeho být... může zdát úplně šílený, že jo? Protože no dnešní jako přesvědčení nebo uvažování na těma největšíma hrama je úplně jiný, že jo? Když by dneska vývojáři něčeho netrpělivého, očekávaného, velkého, ambiciozního žádali o Rok navíc, tak by to pravděpodobně dostali tak takovýhle znaděsnění, která navíc přerostla, v ještě viděli. Nedostali, nedostali, bohužel. Takže uh, Tim Kain prostě říká, že to jeho vyjádření na to konto, kolik času by potřebovali, jako by tedy vedlo k tomu zrušení, ale on pak říká jako férově, uh, že by ten projekt byl asi stejně zrušený, protože se jako ocitli prostě v nějaký ne slepý uličce nutně, ale opravdu v takovým tom vývojářským peklem moc jim to jako nešlo. Navíc vedle toho oni ještě dělali plinský Torment v té době, takže se to tam jako kapacitně jako příliš nepotkávalo a my teda víme, že na tu trojku pak už od Bethesdy jsme čekali od dvojky deset let. X let ještě poté, ale ta trojka nakonec vyšla. A pak běte tu linii samozřejmě drží dál, to už nemusím popisovat. V další novince se vydáme hvězdnou bránou do jedné předaleké galaxie na pouštní planetu Arakis, takže jak už nejspíš správně tušíte, protože jste odborníci, čeká na Star Trek, samozřejmě konkrétně Star Trek Legends, což je hra od studia Tilting Point, která vyšla původně v roce 2021 a dlouhou dobu byla exkluzivní jenom pro službu Apple Arcade. Z toho předplatného se ale vymanila a dostala se taky na PC, verzi pro Windows. Najdete na Steamu a taky na Microsoft Storeu. Prodává se za 18 eur, K dispozici je navíc i demo, kde můžete hru bezplatně zkusit. Titul je ale pořád v předběžném přístupu, ačkoliv by měl nabízet všechno to, co verze pro Apple Arcade i se všema dřívějšíma a Ve Star Trek Legends máte možnost nazbírat skoro stovku známých hrdinů, ale i padouchů z celého vesmíru Star Treku. Sestavíte si z nich vlastní tým a pustíte se do boje. Každá postava přitom už tradičně nabízí nějaký speciální schopnosti. Čekají na nás mise, s tahovými bitvama a kromě umělé inteligence můžete zápasit taky proti dalším hráčům v PvP režimech. Tenhle titul čerpá z celé historie Star Treku, zdůraznují jeho autoři, samotní vývojáři ho nazývají strategickým RPG, i když ono jednoduše řečeno je to prostě taková hra, ve které sbíráte postavy a pak s nimi děláte prostě tahové bitvy, jo, jako ten, to strategie a RPG je možná trochu takový jako nadsazený. V tomto tom crossoveru hráči velí lodí USS Artemis a musíme zachránit celý vesmír, jak jinak prostě Star Trek. Přičemž ten příběh napsal spisovatel Mike Johnson, což je autor řady poměrně populárních Star komiksů. Za všechny můžeme jmenovat Star Trek Countdown, Star Trek Nero, Star Trek Han, Star Trek Discovery The Light of Kaelas, nebo Star Trek Picard Stargazer. Podílel se už dřív taky na mobilní hře Star Trek Fleet Command a už dřív spolupracoval na velký oficiální videohře, která propojila první a druhý film J.J. Abramse. Johnson našel jinak poměrně jednoduchou záminku, jak postavy z různých století a seriálů spojit v jednom titulu, jak už jsme tady říkali dřív, tak využil tomu vesmírný fenomén známe jako Nexus, který se představil ve filmu Star Trek Generations, tady čas nic neznamená, minulost, přítomnost, budoucnost, všechno to splývá v jednom a vy tak můžete v rámci jedné bitvy zapojit třeba Michael Burnham sedmou z devíti nebo e, hrdinu, postavu známou jako Locutus of Borg, e, ano, Locuta z Borgu, asimilovaného kapitána Picarda, všechno. To je úplně všechno. Dobře, tak chtěl jsem... předávám ti pochodeň. Konverzační, nebo ne, ne, Vyjadřovací pochodeň, pardon. Pojďme asi tý Skylines. Jednu hru od Paradoxu jsme dneska rozebírali, Life by You, a v případě City Skylines to taky není úplně veselý povídání. Tahle hra od City Skylines 2, samozřejmě, tahle hra od svého vydání rozhodně nenaplnila to očekávání stran postupního vylepšování a optimalizace a doručení nějakých věcí, které výváři slíbili. A bohužel teď ta situace se taky nějak extra nezlepšuje. 19. června, tedy dva dny dozadu, mělo ve večerních hodinách výjít, měl výjít update, který vlastně měl do velké míry upravit ekonomiku v této té hře. Hodně se to rozebíralo před tím vydáním. Co jsem to zase... Nic, nic, nic nedělá, Vůbec nic. Jsi zase ty vole, co tady to vypravovací pochody, nebo jak se to jmenuje, no? komunikační, jak se jmenuje ta pochody. Květrovací. Květrovací, se ti zaslaví. Kmen, a kmen promluvil, ty vole. Do, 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 do svůj. nenudí mě tvoje novinka. Přesně. Um, update, který měl do velké míry upravit ekonomiku v té hře. Hodně se mluvilo o těch nájmech, příliš vysokých nájmech pro ty jednotlivý obyvatele vašich měst, kvůli kterým tam nechtěli bydlet a nerozvíjeli to svoje obydlí. Ale těch věcí mělo být mnohem víc. Bohužel, opravdu až jako pozdě večer, někdy ve čtvrt na 10, tuším. Vývojáři na Twitteru a obecně v sociálních sítích zmínili nebo oznámili, že se teda jako omlouvají, ale ten update prostě nedorazí. Bohužel na poslední chvíli, že ho museli odložit a v tu chvíli ani neřekli na jak dlouho. Řekli, že se k tomu prostě vyjádří až jako později a že teda se omlouvají a prosejí o nějakou trpělivost k tomu oznámení kdy se dočkáme toho updateu došlo až zase včera večer a nakonec teda víme že ten update dorazí v pondělí 24. v 10 hodin našeho času mohl dorazit už dneska už dneska mohu dorazit, ale dneska je státní svátek ve Finsku i ve Švédsku, mm -hmm. takže není kdo by to vydal, čili až v pondělí, v 10 dopoledne. A, takhle a oni tam ještě jako navíc jako řekli, že ačkoliv se blíží takový ten takový ty jako letní dlouhý prázdniny, který mm -hmm. o kterých už mm -hmm. piváři avizovali, že prostě nikdo nebude v kanclech, takže ale budou mít ještě pořád nějaký převys času vyhrazený na to, aby až vyjde ten update, aby ho mohli nějak jako odladit. Já už jsem mluvil o tom, o těch, o tom nájemným, ale měli se Přepracovat, Přepracují se uh, takové ty systémy, který uh, ti indikují potřebu těch konkrétních zón, že jo, ta obytná zóna, komerční a průmyslová zóna. Uh, měla se zvýšit cena provozu veřejných institucí, protože potom volali hráči, že jim to přišlo příliš jednoduchý, mm -hmm. tak to výváři takhle stížili, upravili systém daní, nebo se třeba zabývali efektivitou produkce v těch průmyslových zónách. Uh, těch věcí je spoustu, oni tomu věnovali dva deníčky. A uh, ten důvod, proč to prostě nevyšlo, je ten, že tam narazili na chybu a museli rychle opravit. Takže mm -hmm. bohužel se takhle sešlo, ale v pondělí to vyjde. Dobrá, pojďme dál, podíváme se na Time Splitters, to jsme tady dlouho neměli, protože fanoušci Time Splitters to obecně tak jako nemají úplně jednoduchý nový dílu od původních autorů ze studia Free, Radical Design a Embraceru. Jsme se nakonec ani po několika pokusech nedočkali, nedočkáme, zdá se. Šikovní fanoušci dál samozřejmě pracují na tom letitým komunitním projektu Time Splitters Rewind. Teď se ale objevil náznak, že přece jen zřejmě dorazí i něco oficiálního. Tajvanská ratingová databáze totiž odhalila, že Time Splitters míří na P4, PS5. Tenhle objev učinil magazín Gematsu a je na nejvýš pravděpodobný, že se bude jednat jenom o znovu vydání úplně původní hry, původní hry z roku 2000, která vyšla na PlayStation 2. Ačkoliv nemáme k dispozici žádný datum, tak obvykle v podobných případech netrvalo dlouho, a takový titul se dostal do nabídky vyšších stupňů předplatného PlayStation plus. Naposledy se takhle předčasně vyzradil příchod Star Wars Clone Wars. Originál Time Splitters ještě nesl takový jako jasný známky dědic dobrodružství 007 nebo Perfect Dark Otrer vedle příběhového režimu tato akce nabízela i multiplayer a dokonce taky editor map. Ve své době šlo opravdu inovativní konzolovou akci po zástuze velmi dobře hodnocenou. V Evropě a ve Spojených státech navíc Time Splitters doprovodili na trh samotnou konzoli PlayStation 2 jako jeden z launchových titulů. Další novinka se bude týkat hry Madden NFL 25. Ano, stalo se to skutečně, takže uh, po té, co už v historii téhle série Madden NFL 25 na počet 25 let téhle série už vyšel, tak letos, protože tomu odpovídá rok, se takhle ta hra bude jmenovat uh, schodně a už teď je v tom bordel, už teď jsou na věky v závorkách uh, tyhleto počty, ke, ke kterým se to řadí. Nicméně, my se nebudeme uh, tady zabývat uh, prostě názvoslovým nebo tím, jak se to jmenuje, ale uh, výváři z i Tiburon uh, vydali první trailer mednu NFL 25 v duchu podobných trailerů jiných dalších sportovních her od Electronic Arts. Takže je to video, který vám samozřejmě tu hru ukazuje. A ukazuje jako ve velice, řekl bych, dobrý kondici, v pěkné grafice, s pěknými animacemi, ale zároveň tam vlastně probleskou takový ty názvy těch různých technologií, které pohánějí ten celý zážitek, když takhle řeknu. tady výváři znovu zmiňují ten systém Field Sense, který vlastně se stará o celou tu hratelnost a o ten pocit toho, že sledujete skutečný zápas amerického fotbalu. To je technologie, která byla představená už v ročníku 23. Nicméně teďka v ročníku 25 jí vylepšuje nová technologie. Typně jak se jmenuje, netypneš, protože nemáš vůbec se čeho chytit. Jmenuje se Boomtech. Boomtech. to jsem skoro mě Bumtek se stará ještě o autentičnější zpracování střetu hráčů jo, na základě dynamického výpočtu fyziky. Uh, za tím uh, stojí uh, kombinace věcí, jako je momentum těch hráčů, nebo nějaká hybnost, hmotnost, rychlost, síla a taky vlastní metrika nebo vlastní nějaký rating, který má ta hra uh, pro vyhodnocování soubojů. Uh, jednoho na jednoho, mm -hmm. uh, takže i to v tom hraje prostě jako roli a v rychlosti se to vypočítá a na základě toho proběhne ta kolize, velice důležitý aspekt, samozřejmě amerického fotbalu. Vy pak díky inovovanému hit stick systému máte možnost uh, ještě přesněji určit do jaké části těla toho nepřítele, nepřítele protivníka trefíte na tom hřišti, tak aby prostě to bylo ještě ještě lepší pro vás. A samozřejmě to teda doplnění lepšíma animacema. Nejsou to ale jen změny v hratelnosti, fyzice nebo nějaký animaci, ale jsou to změny i v obsahu ve smyslu módů. Vá řekli, že provedli docela rozsáhlé změny v režimu Franchise, přepracovávají draft, přináší nějaký personalizovaný dějový linky, asi to nebude příběh příběh, ale nějaký drobnosti asi se spíš zdá, že vy budete pak i v tom módu superstar, dovládáte toho jednoho hráče, tak budete vlastně chodit na nějaké rozhovory z médií, chodit na rozhovory s členy toho vašeho týmu, ovlivňovat vaše spoluhráče, o něčem se trochu rozhodovat, na základě toho se bude vypočítávat vaše nějaká reputace a podobně. V režimu franchise byste taky měli pak narazit na lepší centrum dat, informací pro vás, abyste měli mm -hmm. lepší přehled mm -hmm. o tom vašem klubu, ale zároveň taky třeba výváři přepracují, to bude vidět. Přepracovávali oslavy Super Bowlu, například oslavy ve sportovních hrách, bývají No, terčem kritiky, že se příliš nemění, mm. tak tady úplně nový oslavy, uh, to zní celkem uh, fajn a snad ty zásahy do těch her herních režimů vyvážejí třeba skutečnost, že my jsme na Vortexu té předchozí hře, stále teda ještě aktuálnímu mednu 24, udělali uh, v recenzi Tomáše Rosy 5 10 a právě Tomáš si stěžoval na to, že vlastně jako sice to dobře vypadá, furt to vlastně jako dobře hraje, ale že ten pokrok nebo posun mm. oproti předchozímu dílu nebo dílům je hrozně minimalistický, malý. A tady mm. se zdá, že by to mohl být jeden z těch dílů, který to jako změní trochu víc. Ale okay. jak? To všechno vidíme 16. srpna, kdy ta hra dorazí na PC, pořád vychází na PC a na obě generace PlayStationu a, a, Xboxu, s tím, že ty novinky, které jsem tady popisoval, ten boom a tak dál, se týkají jenom těch verzí pro PC, PS5 a Xbox Series. No, vidíš, já jsem ještě nedávno někde čet, že by ta PC verze měla být jako tentokrát stejná jako ty na těch, jako na těch konzolích, tak vypadá to, že úplně to asi neplatí. ne. Ne, PC odpovídá PS5 a Xboxu Series, ale ty předchozí dvě generace, Xbox to, uh, jo, jo, takhle, generace, už generace Xbox, uh, Xbox One a PlayStation jo. 4 ty technologie jo, jo, nebudou, Tak to, to dává. Uh, next Genoví jsou jo. jako jo. s PCčkem. Jo, jo, už tomu rozumím. Moje chyba. Tak pojďme na další novinku, v ní se podíváme na studio Bluepoint Games, to je tým, který patří už nějakou dobu PlayStationu a pořád platí, že pracuje na svý nový původní hře, tedy nikoli žádným vylepšeným titulu, ani remasteru, ani remakeu, to jsou ty projekty, díky kterým se Bluepoint Games proslavili, že pořád platí, že autoři toho podle toho týmu dělají nějaký ten svůj vlastní velký titul. To bylo znovu zopakovaný v povídání pro magazín IGN. připomenuji, že Bluepoint Games jsou americký studio, který si na začátku vysloužilo ostruhy takovým jako menšíma, lehkýma vylepšeníma, ještě o tom mluvili jako o remástrech, Uncharted, Nathan Drake Collection, ale postupně se přesunuli na tu hranici remástru, remakeů až plnohodnotných remakeů. Velký dojem udělají na hráče díky Shadow of the Colossus vylepšený verzi, i když i tu ještě nazývali remaster Ačkoliv podle mnohých měla parametry remakeu, mm -hmm. ale jak si Blue Point Games představují remake, plnohodnotný přepracování, to předvedli třeba s Demon's Souls se svojí vylepšenou verzí, která se opravdu velice povedla. a Hráči si ji velmi chválili. Připomenu tak, že v roce 2021 je koupila Sony. To bylo po poměrně dlouho trvajících spekulacích, že se tak stane, mělo by se stát, dávalo by to pro obě strany smysl. Následně bylo oznámené, že se autoři Bluepoint Games skutečně pustí do vlastní hry, kterou vybudují od píky vlastní značky. Teďka tady bylo připomenuto, že to pořád platí, mm -hmm. že, že z těch jako plánů nijak nesešlo. Bylo řečeno, že je to pro studio další důležitý krok v jejich evoluci, ale že to je prostě něco, o čem ještě v tuhle chvíli nemůžou mluvit. Možná část těch obav Padala na konto toho nejen, že to poměrně dlouho trvá, ale ve světě videoher prostě ten vývoj těch opravdu velkých nákladných projektů prostě trvá, ale že Bluepoint Games osobě dlouho nedali vědět. A samozřejmě měli jsme tady i to období těch propouštění, mm -hmm. ale veškeré nějaké obavy zástupci toho studia smetli ze stolu v tom ohledu, jako že prostě ne, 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 ten projekt třeba jako nepadl za oběť nějakým úsporným opatřením. Další blok kratších takových zpráv se týká počtu hráčů, takhle jsme to pojmenovali, protože hned několik titulů se pochlubilo počtem prodaných kusů nebo právě počtem hráčů. Začnou hry Green Hell Survival Simulator z roku 2019 od vývářů Screepy Jar. Ti oznámili, že ten titul si už koupilo víc než 6 milionů hráčů. Momentálně na Steamu je k dispozici za 7,50 euro a jinak je ale ta hra dostupná i na Xboxu, na PlayStationu nebo na Nintendo Switch. Furt vychází updaty i, i po těch letech. A uh, pořád teďka, myslím, nedávno, nějaký nový zvířata, nové mechaniky toho přežití uh, v Green Hell spoustu, spoustu obsahu. Takže tato hra je živá a očividně se jí daří velice dobře. Uh, další, kdo se pochlubil uh, s počtem prodaných kusů, je Activision za uh, Crash Bandicoot Insane Trilogy. Uh, velký úspěch, uh, tuhle hru už uh, si koupilo nebo bylo prodáno přes 20 milionů kusů. 20 hmm. milionů kusů. To je ta přepracovaná trilogie s Crashem Bandicootem, Ten samozřejmě velmi dobře vytvořená hra, velice přesně na základě těch geometri geometrických nějakých údajů a tak dále, těch původních her. Takže Nostalgie ta. Ne? Opravdu, jo, v tomhle ohledu určitě. No a pak poslední, vlastně zůstáváme docela blízko tomu Activisionu, přesouváme se pouze o dveře dál k Blizzardu. Blizzard se pochlubil, že si Overwatch, tedy série Overwatch, oba ty díly, vyzkoušelo za dobu existence obou těch her přes 100 milionů hráčů. S tím, že jim tak doplňuji, že v roce 2021 se chlubili ti stejní lidé, že těch milionů bylo 60, takže 40 milionů za uplynulý nějaký, dejme tomu, tři roky nebo necelý tři roky. Celkem vlastně jako pořád ukázka toho, že o to je zájem, byť samozřejmě nemůžeme to úplně přeceňovat ta, to přijetí dvojky nebylo nějak extra dobrý a myslím si, že spíš je teď v tuhle chvíli Overwatch jako takovým spícím potenciálním gigantem a že teď se tolik nehraje, jako se hrál v době svý slávy toho prvního dílu. Půjdeme dál na předposlední novinku tohohle souhrnu a podíváme se na krátký, nepříliš konkrétně, ale přesto velice zajímavý vyjádření Metabootyho z Microsoftu, který ještě jednou naznačil něco málo stran toho, co mohlo Xbox a vedení Microsoftu víc k tomu, že se rozhodli za Tango Gameworks, tedy svý jediný japonský first party studio, který padlo taky za, za obět nějakým úsporným opatřením a nedávným zavíráním studií. No a Medbooty nepřímo naznačil, že tím důvodem můžou být změny ve vedení tohoto toho týmu. Ta informace padla v rozhovoru pro podcast magazínu Variety. Nějakou dobu to trvalo, než se Matt Booty k této konkrétní jedné větě, o kterou nám jde, dostal, protože on to tak jako trochu okecával, ale jako kec mu slouží, že hned na začátku řekl, že jako se nepustí do nějakých super detailů nebo že neprozradí nic Nitigrity. jako přesně něco jako, jako super ze zákulisí, ale položil tam takovou řečnickou otázku. Samozřejmě se mluvilo o Tango Gameworks v souvislosti s úspěchem Hifi a od toho hifiráž, který se stal takovým odrazovým můstkem, se dostal med k tomu, že říkal, je to ten tým, ten stejný tým, který vydal předtím něco jako opravdu úspěšného? Je tedy ten tým, který my jsme zrušili tím stejným týmem? No a všeobecně se má za to, že protože se tam mluvilo o vedení, že tím mohl narážet na... Přibližně už rok starý odchod Shinji Mikamiho, tedy zakladatele tohoto studia, a autora Resident Evilu, který rozjel nějaký nový studio, jak jsme už jsme tady řešili. Ale samozřejmě není to takhle jako explicitně, to nebylo řečeno, nevíme, co se tam přesně stalo, nevidíme do toho zákulisí. Mm. Možná by se dalo říct, že tenhle ten náznak svým způsobem přinesl víc otázek než odpovědí, protože sice se stal nějakým docela důležitým dílkem do té celkové skládačky ale myslím si, že to nezůstane bez odezvy. Že dřív nebo později, když se Madbooty nebo některý z jeho vysokopostavených kolegů objeví v nějakém rozhovoru, tak na tohle, na tenhle náznak prostě nevyhnutelně bude tázaný a někdo se zeptá, takže jako to studio nedrželo dohromady, nebo vy jste teda neměli jako tam dobrý jako kreativní lidi, nebo byl to teda odchod Mikamiho, který jako urychlil ten konec toho studia a proč to byl třeba odchod Mikamiho, když sám Mikami říkal, že to vedení postupně předává jiným dalším lidem, mladším vývářům. Jak jsem říkal, víc otázek, než odpovědí sami vidíte. Poslední novinka se bude týkat hry Star Wars Jedi Survivor, hry, která už vyšla samozřejmě 28. dubna. Nicméně, Star Wars Jedi Survivor teďka prošel rukama ratingové komise nebo pracovníků ratingové komise v Brazílii a dostal rating. A vy se možná můžete ptát, proč, když to 28. dubna vyšlo, už to rating musí mít. Tenhle rating se vztahuje k verzím hry pro PlayStation 4 a Xbox One, tedy verzím, které dosud k dispozici nejsou, nejsou ani oficiálně oznámený v tuhle chvíli. Ta hra je k dispozici pouze na PS5, Xboxu Series a PC. A teď se teda zdá, že možná teda lidi z Respawnu usoudili, a nejenom možná oni, že by bylo asi na snadě tu hru poskytnout i dalšímu velkému početnímu publiku hráčů, lidí, kteří prostě třeba nesvědčili ještě na novou generaci a mají pořád ty starší konzole u sebe. To je samozřejmě něco, co teď v tuhle chvíli jako nemůžeme úplně 100% potvrdit, ale tím, že to ten rating dostalo, je si myslím téměř jako jistý, že se na něčem takovým pracuje a potenciálně teda, jak říkám, by to mohlo otevřít brány dalším hráčům, kteří by si to mohli užít. Nezaměla žádný detaily. Ta hra navíc měla docela problémy, nutno říct, technického rázu. Na začátku na PC neběžela dobře, na konzolích neběžela dobře. Výváři a to jim samozřejmě slouží ke cti, vydali řadu pečů, tyto optimalizovali, vylepšili, ale pořád si myslím, že to ty konzole nebudou mít úplně jednoduchý, PlayStation 4, Xbox One a vlastně bych ani nesázel na nějaký jako technologický zázraky. Viděl bych to prostě 1080, 30 fps a budeme rádi. Ale uvidíme, jestli to teda je vůbec pravda. No, tak je to tady. Jsme na konci a Zdeňkovi <laughs> zabavuju jeho vyjadřovací pochodeň a zhasí nám ji, odhazují tamhle na zem, pomyslně. Fuj, byl. To jsem na ní i plivnul. Takhle daleko bych zašel, protože už tu pochodeň nebudeme potřebovat pátek. Dobře, je, pak budeme muset sebrat, já tam pro ní Zdeňka vlastně pošlu, protože mi tady už budeme natáčet ještě Vidcast, je takže pravda. tu pochodeň budeme potřebovat, se Zdeňku nutí pak pro tu pochodeň, já se omlouvám, že jsem ji tam zahodil, ale pro tyhle ten domingovej je to už všechno, asi ani nebudeme čekat, protože ona se, ona se ztratila, ona se ztratila, tak zde něký musí najít, tak já se s váma rozloučím sám, určitě to zvládneme, natočíme Vidcast a v pondělí se opět uvidíme společně s naší žhnoucí vyjadřovací pochodní. Tamá vídeňku. Čau. Ahoj. Není tady